Dnesky den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila pana Roberta Bláška. Dobrý den, buďte dobrý u nás, vítám. Vy jste zakladatel alternativního platebního systému. A je to tak? Jestli vás takhle můžu představit. Určitě. Ale ještě než se k tomu dostaneme, mě nesmírně zaujalo, když jste přišel do studia, tak první, co jste řekl, nic mi nedávejte kýdlu, a jsem v pustu, držím pust. Ano, to je pravda. Vy vypadáte na to, že by vám mělo pořádně chutnat. <laughs> no, děkuji. <laughs> Jakože vypadáte, že jste plný energie a života, proč držíte půst? No, já tak jako občas to tak mám, občas držím půsty. Já jsem držel nějaké delší půsty, držel jsem 46 dnů a podobně, když jsem jenom jakoby pil, experimentoval jsem s tím hodně. To jsou a... skoro dva měsíce. No, no, skoro. Chtěl jsem, to, že tehdy 60, ale nějak mě to nepustilo dál už. Mm -hmm. Ale teď vlastně standardní součástí mýho jakoby života je, že jednou začal si dám nějaký kratší půst, tři, čtyři dny, dva dny, jeden den. Podle, podle chutě jakou, nebo potřeby, jakou mám, když to cítím, většinou je to spojený s tím, se chci nějak vyčistit jakoby, energie, dobít se trošku, naladit se na nějaký jiné věci. Takže teď držím takový kratší, kratší půst. No. Měsíc a půl držet půst. To už eh, pak hodně člověk eh, je vnímavější hmm. úplně na všechny okolnosti, a jak to máte vy? Jako po měsíci a půl já jsem držela jenom měsíc a pak už jsem musela skončit, protože já už jsem byla tak přecitlivila, že jsem nebyla schopná fungovat. Hmm. Hmm. Tak jak to máte vy? No úplně stejně, jak to říkáte. Protože to bylo hodně zajímavé. Já jsem vlastně první půl, další jsem držela, jsem se rozhodl, že se dostanu nějak jako do, do kondice, do formy. Já jsem celý život sportoval, pak nějakou dobu ne, tak jsem potřeboval se nějak jako trošku. A protože mám ty věci rád, aby probíhaly jako rychle, jsem takový, jako, že nechci na to dlouho čekat, tak jsem si říkal, že já udělám půst a uvidím, nikdy jsem to nedělal. A kam mě to až pustí. já jsem držel 30 jakoby, dnů, ten první půst, kdy jsem jenom vlastně pil. A pro mě to bylo hodně zajímavé. Já jsem najednou zjistil, že to není o tom, co jsem si jako myslel, že úplně se mi mění vnímání světa, že jako jsem najednou úplně ty ty, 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 věmy fungovaly jinak. Já jsem líp viděl, líp jsem a hlavně jakoby, byl jsem, řekněme, citově otevřený hodně, mm -hmm. což bylo hodně zajímavé, jestli to teď naznačila, protože já třeba jsem vedl porady ve firmě a mě se tam chtělo plakat na té poradě. A to je, jako byl vidíš, když ten šéf jakoby, na té poradě se rozplakal jo, to před, jsem před, před těma manažerama, an. takže já jsem musel jako odejít, jsem říkal na toaletu, to tam jsem si zaplakal, pak jsem se jako vrátil a dělal jsem, že všechno by standard. Takže to jsem, to jsem hodně měl. A tenhle ten první půst, ten 30. den, já jsem vlastně nechtěl začít ani jako jíst, mě se vlastně nechtělo, já jsem říkal, že to je vlastně zbytečný, protože jo, i ten metabolismus fungoval jinak a člověk se nezdržoval, nemusel chodit na toaletu a podobně, no. ja, takže se mi vlastně nechtělo, ale začal jsem jíst, říkal jsem už, že je to dlouho, tak jsem, tak jsem začal. A měl jsem to i tak, že jsem třeba spousta lidí říká, že pozvolil asi vracej k té stravě, já jsem si udělal špagety, alio, olio, a bylo to úplně v pohodě, nic mi to jako neudělalo. To nikomu neradím samozřejmě, ale mě to jako fungovalo, že jsem neměl s tím problém. Hmm. A potom jsem držel ten dlouhý, je to opravdu dlouhý, těch 46 dnů, když jsem chtěl držet těch 60. Já jsem u toho i cvičil, a dělám tajský box, tak jsem se jako chodil cvičit a chodil jsem běhat. A bylo hodně zajímavé, že celkově ten člověk je takový odlehčený, že ta dynamika třeba byla jako by líp se mi jako dělali ty věci, ale neměl jsem sílu potom v nějaký fázi, takže já jsem třeba běhal a kopečky už jsem musel vycházet. Ale bylo to extrémně jako zajímavý. Tážitě. A ta citlivost byla ještě větší po tom měsíci? Byla, byla ještě větší, ale potom ten 46. den už jsem cítil, že to tělo mi jako dává signál, že prostě mm -hmm. bych z toho měl vystoupit, protože už jsem byl takový unavený, musel jsem si předaný lehnout, spát, byla mi zima, takže jsem říkal, asi je to signál, že nemám jít teď dál. Zkoušel jste i bez vody? Uh... Ne, to jsem neskoušel nikdy. Já jsem ty půsty, které jsem měl, ano. byly s tím, že jsem vždycky pil. Mm -hmm. Pil jsem vodu a pil jsem, řekněme, nějaký bylinkový čaj, třeba mm -hmm. co jsem si dělal. A víte, že existuje vlastně život na práně, že vlastně se vím. vypojíte i od vody a vlastně žijete s energie. Vím, vím, vím. Tak láká vás to? No trošku, teď jak se to zmínila, na, je to trošku láká, ale a samozřejmě, já jsem se tím, tím, zabýval trošku nebo studoval jsem to, tak je to možná téma, který mě čeká, no. Mm -hmm. Potom pustu byl se schopen se vrátit okamžitě k masu, nebo... Já nejím maso 8 let už, nebo 9 let vlastně. Takže jste vegetariánem. Mm -hmm. 9 let maso. ale k normální stravě jsem se vrátil, vlastně bez problémů hned skokově. To je ale energeticky poznačené, to maso. Hmm. Když jsem se dívala na videa s vámi, tak jsem si říkala, ten pán je asi vegetarián. Já tě vždycky každého překvapím, málo kdo to čeká, ale skutečně zhruba 9 let. My jsme se tady bavili vlastně před natáčením, to asi můžu říct o toftovi, o, o alchymii a tak dále. A já jsem vlastně přestal jíst maso kvůli němu, já jsem přestal jíst maso kvůli knize o tom Toftovi, o, mm -hmm. o, vlastně, kde, kde on tam popisoval nějaké věci, že to maso jíst, tak vlastně nemusíme, nebo že většina lidí jíst maso nemusí, někteří třeba ano. A já jsem říkal, když teda já ho nemusím třeba jíst, jak já to zjistím, tak to vyzkouším. Já, tak jsem to vyzkoušel. Říkal jsem, když nemusím ty bytosti jíst, tak je jíst nebudu. A vlastně zjistil jsem, že to vlastně nepotřebuju, že, že to funguje dobře. Rozhodně. Nevšiml jsem si vašich náramků. Určitě máte i ochranné náramky. Ano, ano, já tady mám dokonce nějaký, jsem si přivez, přivezl, z Bosny vlastně, z, z pyramid bosenské, kde jsem si dobíjel v tunelech tam v Ravne, že jo, ve Vysoku, takže mám je jako ochranný vlastně dobíjem se a... Jak se vám tam líbila energie? No. Mně se tam líbilo moc, já jsem byl úplně nadšený z toho, já ano. jsem nejenom v těch tunelech, to je samozřejmě tam, tam, to bylo neuvěřitelné, když jsem tam stoupil, já jsem tam vlastně jel s problémem, že mě... Já trošku bolelo jako rameno, cvičení, něco, trošku chronicky, nějak jsem se to nemohl zbavit. A já jsem vlastně, tam vstoupil do těch tunelů a po první návštěvě to přestalo. Což bylo zajímavý. To bylo extrémně vlastně, zajímavé. My jsme přijeli nějak tam odpoledne a vlastně večer jsem tam šel pozavírat mm. se do těch tunelů a když jsem se vrátil, tak to ráno přestalo bolet. Což bylo velmi zajímavé. V tom ravné je zajímavé hmm. pozorovat mimozemské aktivity, hmm. protože Nejenom, že na těch pyramidách to je vidět, že to hmm. nemohli udělat lidé, hmm. protože to prostě, ten, ten třeba na té pyramidě měsíce plášť je vloženě vyvzorkovaný hmm. a tak dále, ale i ty obří balvany, které tam hmm. jsou, hmm. mě by moc zajímalo, co je uvnitř, tak ty jsou extrémně léčivý. Já jsem chodil k těm megalitům právě, tam no, jsem trávil hodně času a, a mě samotnýho překvapilo, jak to rychle zafungovalo, že vlastně po té první návštěvě vlastně to odeznilo. No, no. Takže... Já jsem si potom tam koupil tu knihu vlastně od toho doktora Osmanagiče, která ano. vyšla v češtině. Tím to ji dělám jako reklamu, myslím si, že to je zajímavý. Tady všechno, bohužel se teda nedá koupit, já jsem pátral, po ní nenašel jsem mm -hmm. nikde, ale tam teda je k dispozici. Takže to jsem si celou přečetl a byl jsem z toho nadšený. No. Tak ono se dá s ním vlastně udělat takovou výpravu celém podzemí s Osmanagičem. Jo, jo, já jsem tam potkal, že mm -hmm. měl jsem možnost zopotkat, potkat, pozdravit se s ním, takže. Mm -hmm. A jak se vůbec díváte na mimozemské civilizace a jejich aktivity tady na planetě Zemi? Tak já myslím, že se tím zabývám vlastně tak trošku od dětství. Vždycky jsem četl Denikena, četl jsem Součka a podobně. Vždycky jsem měl vztah k tomuto, takže já o tom nějak jako nepochybuji, že tady se vyskytovali, vyskytují, ovlivňovali to lidstvo v celém průběhu těch dějin, takže je to pro mě jakoby naprosto přijatelná a vlastně přirozená věc, že to tak je. Vy pracujete se zlatem, nebo prostě myslím, s úsem pracujete se zlatem. Halo. A každý alchymista miluje zlato, protože to je vlastně pro mě téměř nejcennější kov, mm -hmm. až na pár výjimek, ale to by byly a zase, to je zase na dlouhou dobu, na dlouhé vyprávění, a v podstatě některé mimozemské civilizace taky preferují mm, mm. získat zlato tady z planety Země, protože oni si s tím daleko líp vidějí raději tam u nich, než my tady, mm. protože ty technologie mají vyspělejší. Mm. A vás teda, jsem pochopila, že vás taky fascinuje zlato? Je to, je to tak vlastně dětství, k tomu mě přivedl děda můj, který sbíral vlastně zlatý a stříbrný mince, tak mě to vždycky vlastně vlákal, měl jsem k tomu vztah a vlastně od té doby to tak nějak provází zpočátku jdeme jako z hlediska zájmu vlastně a potom postupně i profesně a dneska se tím zabýváme jako v tom našem biznesu, který děláme. Ale když jste zmínila ty, ty mimozemské civilizace a vlastně ten jejich vztah k tomu zlatu a tak dále, tak ono je fascinující, je vlastně to zlato zase těmi lidskými dějinami se táhne, že vlastně od těch no. velmi starých civilizací, které známe, protože určitě byly nějaký před nimi, kterými neznáme, ale ty, který známe, tak vidíme, to zlato je vždycky provázelo. že oni, no. oni vlastně s tím pracovali, ať už spirituálně, používali to jako na léčebný účinky, vlastně starý a tak dále. O tom bychom mohli udělat úplně specifický pořád i jeho americké civilizace, ale jo. i v Číně a na Blízkém východě a podobně. A je, mě vždycky fascinovalo, že když se podíváte, tak ty civilizace o tom právě mluvili tak, že vlastně to zlato je spojeno s bohy. Oni to vždycky tak měli. Oni někteří říkali, že to je krev bohů, maso bohů. Jeho americké civilizace, některé říkali, že to jsou exkrementy bohů a podobně. Vždycky to bylo spojené s těmi bohy že jako kdyby věděli, že to zlato prostě má nějakou to, nějaké tohleto napojení ještě. Ono vlastně, když se ještě bavíme o těch mimozemských civilizacích, ono má pro ně vysokou hodnotu a dokonce vlastně to tady těžili, možná ještě těží, to nevím, hmm. na planetě Zemi. A vy jste v jednom rozhovoru se zmínil, že ty zásoby zlata vydrží maximálně 5, 10 až 15 let? Ono, ono je to tak, že vlastně my dneska těžíme, máme nějaké doly otevřené. Ano. Uh, ty doly jsou zhruba z 80 vytěženy. To tempo, vlastně poptávka po zlatě roste neustále a těž klesá ta těžba. To znamená, meziročně někde klesá o 12,5 klesá, ale to neznamená, že, nebylo, že by nebylo další zlato. Jsou další nálezy, no, ještě konec konců Česká republika třeba, ale i Slovensko. Jsme relativně bohatí na to zlato. Tady se odhaduje, že v je nějakých 800-900 tun, o kterých mm. se jakoby ví. Typicky je to Mokrsko, Kašperské hory, Zlaté hory a podobně a na tom Slovensku podobně, ale to zlato je, a i jinde na světě samozřejmě, ale to zlato je relativně hluboko. A to znamená, z hlediska dnešních nákladů, na těžbu se to nevyplatí těžit a samozřejmě, když vytěžíme ty povrchové doly, které dneska těžíme, tak půjdeme hloubši a to samozřejmě má potom vliv na cenu toho kou. Na jednu stranu je to krásná záležitost držet ruce zlato a pracovat se zlatem, ať už teda jako, Klasicky, ekonomicky, anebo jako alchymista Na druhou stranu, několikrát je líto, že, že takhle způsobem se zlato těží ve hmm. hmm. velkém. No, Nemáte kolika mám, mám, mám takový pochety? rozpor? Mám takový rozpor, já protože já k tomu zlatu mám velmi jako pozitivní stánek, uh -huh. ať už jakoby. Z hlediska využívání v tom finančním systému, hmm. ale i v, mimo něj, samozřejmě jako hmm. předmět, ta energie toho zlata je, je mi velmi jako příjemná, ale tohle to samozřejmě vnímám. No. Když se podíváte na ty zlaté doly, zvlášť v té Jižní Africe nebo v té Jižní Americe, jak se to zlato těží, tak to není nic moc pěkného. No. Právě. Kdybychom se podívali na to, jak se třeba zlato těžilo ve středověku, kdybychom se podívali, a Česká republika, České země, České království bylo velmi bohaté, že? výlové, úpravy a tak dále zlato stříbro, to z nás udělalo taky ekonomickou vlastně velmoc tehdy, tak ta těžba byla úplně jiná, byla šetrná, těžilo se jiným způsobem, která, který, je nesrovnatelný s tou průmyslovou těžbou. Tak ten, tento způsob těžby, ten historický, ten by jako se mi líbil víc daleko. Určitě. Sice to nebylo příjemný... Pro ty horníky, ano, to ne, ale pro tu přírodu to bylo daleko šetrnější vlastně způsob. Rozhodně. Když teda zůstaneme ještě u toho zlata, protože vlastně je to teď váš život, vy hmm. tím žijete, Určitě vás zajímala i alchymie. A Halo. určitě máte načteno spoustu knížek o alchymii, ať to bylo teda za doběk Rudolfa II. nebo až přímo do Egypta. Hmm. Co vás na zlatě fascinuje nejvíc v rámci alchymie? Já bych řekl, že obecně, ať už je to ta alchymie nebo, nebo ty staré civilizace a, a, podobně, tak u toho zlata mě fascinuje ta energie, která zjevně má prostě léčebné schopnosti. Ti starí egyptiané používali vlastně, oni vyráběli elixír z toho zlata, který, hmm. který jako oni tvrdili, a já o tom nepochybuju, že jako vlastně omlazoval, že to regeneruje buňky a tak dále. Ono zlato, i dneska ta současná věda vlastně, hmm. mu přiznává ty léčebné schopnosti z hlediska různých zánětů, v těle, ale ale třeba i psychických jakoby, poruch psychických nemocí. Takže to mě asi na tom zlatu fascinuje nejvíc. Já jsem intuitivně vždycky cítil, i kdy, když jsem o tom nic nevěděl jako, jako dítě, že v tom zlatu je něco, co mě jako přitahovalo. A dneska teda vím, co to vlastně je a je to tahle ta energie, podle mě. Když ještě zůstaneme u staré nebo starodávné alchimie, hmm. kde si myslím, že byla daleko vyspělejší než hmm. jsou dnešní poznatky, protože hmm. Tím, jak se pracovalo v rámci zlata, ještě s nadstavloma, to znamená s energiema hmm. k tomu, tak vlastně oni z toho zlata dokázali nejenom udělat eh, jakoby destičku, eh, skrze kterou se léčily nemoce a já, co všechno, ale oni vlastně ho transmutovali hmm. až eh, do úplně jiných podob, hmm. že z, z kusu zlata udělali třeba úplně jiný předmět. Hmm. Hmm. To mě připadá nesmírně fascinující a třeba Hermes s tím byl proslulej, že vlastně z hroudy zlata udělal třeba kočár. Či ovládal tu transmutaci těch, těch prvků ano, vlastně. Ano, perfektně ovládal transmutaci a ze zlatem pracoval nejraději. No ono vlastně, když se podíváme na tu středověkou alchymii mm -hmm. nebo na tu rudolfínskou dobu, tak oni se vlastně snažili se vrátit k těm znalostem ano. toho starého Egypta. Že? Někteří úspěšně, ano. někteří méně, ale vlastně tam se snažili, snažili čerpat z toho. Určitě. A je fascinující, jak ta dnešní věda, která vlastně v zásadě v některých oblastech je daleko méně pokročila, než, než, byly, než byly ty znalosti tehdy. Tak vlastně postupně si ty věci jako potvrzujeme, ano. Ano. Co, co, oni už dávno věděli, což je ano. velmi jako zajímavé. Teď jsem z nás si vzpomněla na Saibabu, který vlastně ze Zlatého prstenu dokázal vytvořit úplně jiný předmět. Hmm. Jestli jste o něm něco četl, slyšel? Slyšel, četl. A tohle mě vždycky zajímalo, protože mě zajímalo i, my jsme se tady bavili zase před tím vysíláním o těch druidech, o keltech, hmm. kteří s tím zlatem taky pracovali. Oni věděli, že to no. je velmi, velmi jako energeticky jako pozitivní prvek. Oni vlastně hmm. měli ty zlaté srpy, kterými sklízali to jmelí jako a tak dále. Takže, a také pracovali s tou transmutací. Takže ano, to je věc, hmm. která mě zajímala. Ono vlastně, ty molekuly zlata se daleko líp rozkládají, než třeba jiného kovu, než třeba křemene nebo hmm. železa. Hmm. Proto tak rádi alchymisté a nebo mágové s ním pracují, protože vlastně oni rozloží, jako ten sajbaba, vezme zlatý prostor, rozloží, rozvibruje ho, rozloží ho a složí z toho plný jinou věc. Hmm. To ne s každým kovem jde, proto hmm. asi to zlato. Je to možné, je to možné. Ona má prostě speciální mřížku a, a speciální vibrace. Hmm. Takže je to fascinující, že? No já s tím pracuji velmi rád, rád se tím odklopuju, no to zní tak jako zvláštně pro někoho, ale vždycky, když ho můžu zít do ruky, to zlato, ty slidky nebo ty mince nebo, nebo nějaký jiný předmět, tak to dělám by rád, je mi to vlastně velmi jako příjemný, no. A víte, co je zajímavé, já jsem myslela, že přijdete a budete mít uh, silný zlatý řetěz a, a, a zlatý prsteny a vy máte místo toho korále, ano. že mě to překvapilo, že jsem čekala, že prostě to za to milujete na tuli, že ho všude mít. My... No mám nějaké artefakty z bílého zlata vlastně, který se vyrábí z toho žlutého zlata, z příměstí prostě nějakých dalších jako kovů, ano. mám tady jeden prsten se smaragdem, že ho, ve zlatě, ano. ale víc to asi nepotřebuji mít na sobě, ale rád se tím obecně obklopuju. To energii, mám tady nějaký vlastně ještě náramek, ale rád to kombinuji s těmi korály, které právě si různě dobíjím a působí jako ochranný pr prvky. A v té kombinaci s tím zlatem si myslím, že to je velmi dobrá jakoby, energie. potom. No a když se bavíme o těch ochran, vy nějakým způsobem potřebujete, protože tak trošičku um, malinko narážíte na ten uh, uh, starý, uh, trochu konzervativní systém. To jste řekla velmi kulantně, ten <laughs> konzervativní systém. No. Ano, protože my vlastně to, co my děláme, je, že budujeme vlastně alternativní platební systém ve zlatě, který by měl být alternativou tomu toho mainstreamového vlastně bankovního finančního systému, kdy vlastně těm lidem vracíme zpátky ty opravdové peníze, což je to zlato vlastně, což už věděli ty starí egyptiané a podobně. A vlastně vracíme do hry takový ten úplný zlatý standard z toho roku 1871, akorát, že my ho spojíme s těma nejmodernějšíma technologiemi. A vlastně cílem naším, když jsme tohle otevřeli, je vybudovat vlastně takovou zlatou komunitu, celosvětovou, která umožní těm lidem vystoupit z toho bankovního systému, který vy jste řekla, že je konzervativní, já by, nebo jak jste to zmínila, já bych, no řekl, já, bych dklantně. Řekl, dklantně, já bych, řekl, že je velmi nemocný, porouchaný, vlastně postavený na velmi jako, energeticky velmi špatných principech a pak ty peníze nemůžou dobře fungovat, takže umožní těm lidem vystoupit z toho systému, vstoupit do toho, do toho, zlatého systému a tam vlastně zůstávat i si vzájemně jako platit a, a mít prostě ty hodnoty uchované v, tom, v těch opravdových penězích, což je pro nás zlato. Takže tohle my děláme, no a a logicky, samozřejmě, některým se to nemusí úplně líbit, typicky těm velkým finančním skupinám, velkým bankám, tomu, tomu kapitálu, protože my vlastně říkáme, že ten systém je nemocný, že by bylo dobré z něj vystoupit, nebo aspoň z části vystoupit a tím jim trošku bereme biznis. Bereme no, no um, oni se vlastně na vás na to zlobí, že si, že si dovolíte uh, říct, že vlastně starý systém se hroutí hmm. a přichází něco nového. Teď to zase řeknu já kulantně, abych řekl, že se jim to nelíbí. <laughs> ano, <laughs> přesně tak, vůbec se jim to nelíbí, že vlastně a e, víte tomu, že to takhle bude nebo věříte v to, že, že vlastně starý systém se hroutí? Já o, tom, a... já o tom nepochybuji, oni samozřejmě nás označují za alarmisty a podobně, my ale neříkáme těm lidem nic jiného, než že předkládáme nějaké informace, každý si svobodně může vybrat, mm -hmm. čemu, čemu jakoby věří, může si sám zkoumat, co zatím je nebo není a, a říkáme, že minimálně dobré diversifikovat, rozložit to, mít něco tam i tam. Ne, takže my jsme v tom, my jsme v tom jako snažíme se ty informace poskytovat takový vyváženě. O tom, že ten systém Vlastně na konci své životnosti nám napovídá spoustu jakoby, faktorů. Jedna věc je, že od roku 1971 vytváříme peníze z ničeho. že to je, Když jsme tady zmiňovali trošku magii, mm -hmm. tak já vždycky říkám, že tvorba peněz je něco mezi černou magií a zázrakem. Že prostě vznikají ze vzduchu, že vlastně vytváříme deriváty z derivátů, úroky z úroku, není tam žádná reálná hodnota zatím. Mm -hmm. A dekády žijeme na dluh vlastně. Mm -hmm. Vlastně v podstatě vytváříme takové Ponziho schema, No a vlastně to celé přestává fungovat, protože když to funguje 53 let, 53 let, tak je to dlouhá doba. My, my víme, že v historii lidstva bylo vlastně napočítáno zhruba 750 systémů finančních, který vlastně opustili jako podkladový aktivum zlato nebo nějaký jiný cený kolbo, se vlastně používali stříbro. A ty systémy všechny vlastně zkrachovaly. A v podstatě průměrná doba přežití je kolem 40 let těch systémů. A my už teda přesluhujeme poměrně výrazně. A myslím si, že to je hodně vidět v tom, co se dneska děje. Mně se tomu řekl moc hezky, že na konci své životnosti, to si budu pamatovat. <laughs> ano, um, přesluhuje, to máte pravdu, ale on uh, přesluhuje, protože to udržují uměle, že jo? Ano, přesně Jinak, tak. Kdyby do toho uh, píchli do té bubliny... Tak se všechno zroutí. A to by taky možná nebylo úplně až tak příjemné. To by určitě nebylo příjemné. Ony v úvozovkách, takové ty globální finanční elity, v úvozovkách, protože uh -huh. elity to rozhodně nejsou, uh -huh. to je všechno jiného než elity, uh -huh. ale tak oni si samozřejmě toho velmi dobře uvědomují. Uh -huh. A to jsou všechny ty věci, které dneska slycháme o tom The Great reset a postavíme to znovu a lépe, a agenda 2030 a nebudeš mít vlastně to budeš šťastný. Takové ty šílené věci, které, které slycháme. To je všechno o tom, že oni vědí, že ten systém přestává fungovat, že se vlastně hroutí hmm. v podstatě a že ho chtějí transformovat do něčeho jiného, co by stále měli pod kontrolou. Takže, takže on, oni sami tohleto vědí a připravují se vlastně na to. Co mě ještě překvapilo a velmi milé, že vlastně vy máte výkup hmm. zlata hmm. za nejmenší procenta. Ano, tomu se říká spread, to je rozdíl ano. mezi nákupní prodejní ano. cenou my samozřejmě se zabýváme. To nás šlechtí? my se to můžeme dovolit tím že, tím, že děláme velký objemy a samozřejmě naším cílem je to zlato přístupně něco nejširší jako veřejnosti. Jo. Mm -hmm. Takže vám jde o ten, jenom o ten zisk, co největší zisk? Určitě, ono velmi často se stává, že nám někdo říká, vychválíte zlato, protože ho prodáváte. A já vždycky říkám, no, to je zajímavý úhel pohledu, ale já prodávám zlato, protože o něm nepochybuju. Proto, kdybychom chtěli vydělávat hodně, tak děláme úplně něco jiného. Jsme součástí toho starého systému, budeme prodávat deriváty z derivátu a tam vyděláme opravdu velké peníze. My samozřejmě děláme biznis, musíme pracovat tak, aby to generovalo nějaký zisk, aby jsme mohli dál ten systém rozvíjet, to je jako nepopiratelné, ale zároveň se snažíme to dělat tak, aby to bylo velmi přístupné, aby tam byly zajímavé stupní i výstupní podmínky pro ty lidi. Takže vlastně možná ty jste mi navedla takovou myšlenku, že možná diváky mohlo napadnout, že velmi často dostávám dotaz, kdo je naše konkurence z hlediska toho trhu, kde my působíme, protože my fungujeme v 17 zemích Evropy, přestože jsme český kapitál, nebo československý kapitál. tak já vždycky říkám, že vlastně konkurence nemáme, že nechci, aby to znělo pišně, ale my, když se podíváme na obchodníky se zlatem standardní, tak oni prodávají kousky zlata, mince, slidky, což je úplně v pořádku. Říkají, že to je dobré proti inflaci a proti krizi, což je taky v pořádku, to také. je. Ale to je jenom střípek z toho právě, co to zlato umí. A my se na to díváme úplně komplexněji a právě, že umíme prodat i kousek toho zlata, ale pak budujeme ten finanční systém platební, kde ty lidi si můžou platit v tom zlatě, což je světový unikát, to vlastně nikdo nedělá. Takže a vy jste zmínila ty nízké spready, ano, my tam, my tam samozřejmě máme velmi nízké, ten, ten rozdíl mezi nákupní a prodejní cenou, který u některých produktů je dokonce 2,8%, standardně 3,8%, takže oproti klasickým slidkům a mincím je to výrazně nižší vlastně spread. Přesto si hlídáte ale kvalitu. Přesto si hlídáme kvalitu. My, my jsme oficiální zástupce vlastně rafinérie PAMP a britské královské mincovny. Jsme jediná firma Čecháka na Slovensku, která má oficiální zastoupení rafinérie a mincovny, a což nám zase umožňuje dělat některé věci, které jiní dělat nemůžou. Proto my garantujeme zpětný výkup, máme likviditu 24 hodin, máme distribuci do 4 dnů, že to za ten člověk má doma a garantujeme nepadělatelnost toho zlata. Ten ekosystém je postaven tak, že vlastně ta rafinérie Pump má technologii Veriscan, což je technologie, která, když se to zlato vyrábí, tak se naskenuje na mikroskopické úrovni. Ten slid také mince ze všech stran, to je jako z prstů, žádný ten povrch není stejný, to se uloží databázy rafinérie, no a ten zákazník se stáhne do svého iPhonu nebo, nebo stolního skeneru aplikaci Veriscan, když vyfotíte slit, tak minci v jednotkách sekund vidí, jestli je to pravé. Ta aplikace se spojí databází rafinérie. Takže my garantujeme nepadělatelnost, je to jediná technologie na světě, která toto vlastně umožňuje s tím, že my ještě garantujeme těm zákazníkům, že jsou prvními vlastníky toho zlata. To znamená, že by se od nás koupila zlato, ku příkladu, tak budete prvním vlastníkem. Když to zlato jednou opustilo náš rezerv, vy nám ho budete prodávat zpátky, my ho rádi vykoupíme, ale posíláme ho do rafinerie, ta ho rozstaví a vyrábí nové zlato. A dělá se to proto, kdyby někdo dokázal obejít ten verisken, což se nikdy nestalo, ale kdyby, tak ten, ten Černý Petr neskončí u toho klienta, ale v té rafinérii. Takže mm -hmm. ten náš systém je naprosto bezpečný. Ten člověk vstupuje, bezpečně nakupuje, bezpečně prodává a má garanci toho, že padělek se s ním nemůže potkat. Čili si vydáte tu serióznost. tím. Že jste to pro nás klíčová věc. Že jste vybudoval tak, aby to bylo vždycky seriózní. Ano. To je zásadní. My se vlastně s mými kolegy, společníky se pohybujeme v tom finančním biznise nějakých 25 let, dobře se známe, je za náma nějaká historie a vlastně tím zlatem jsme se začali zabývat někdy v roce 2008, při té poslední finanční krizi, kdy jsme tak nějak i my prozřeli, protože do té doby jsme se taky dívali na ten finanční systém tak nějak, že jako všechno je jako v pořádku. No tahle krize nás hodně zaskočila, my jsme se vlastně podívali do hloubky, udělali jsme se takovou hlubokou analýzu a zjistili jsme vlastně tam, že ten systém je porouchaný, nemocný, neupravitelně ve své podstatě, že je postavený vlastně hmm. na falešních základech, mm -hmm. že vlastně je tam i zmatení pojmu, my se bavíme Tady, že máme v peněžence peníze, ale my tam žádné peníze nemáme, protože to nejsou peníze. Je to měna, je to něco, co s penězi nemá vlastně nic společného. No a tam jsme došli k závěru, že ty krize se budou opakovat, budou hlubší, další, ve větší frekvenci, a že by bylo dobré vytvořit něco, co by teda těm našim zákazníkům a nám sám, samotným, protože jsme to dělali i pro sebe, umožnilo z toho systému vystoupit a fungovat nějak bezpečně s tím majetkem a penězi. No. Dobře, a teď, kdyby někdo měl, z diváků měl zájem. Se toho zúčastnit, mm. čili uh, být součástí vašeho alternativního platebního systému, uh, co proto má udělat? Tak já myslím, že pokud by to někoho zaujalo, tak když napíše tady na, na, na e-mail, který tady pravděpodobně běží teď, mm. uh, tak my ho budeme kontaktovat do 48 hodin. Vlastně naše kolegové, kolegyně, kteří jsou vyškoleni, připraveni odborně dobře a všechno s ním proberou vysvětlí, co by potřeboval individuálně podle jeho potřeb a samozřejmě můžeme to nastavit. Já asi není to tajemství, můžu říct, že diváci vašeho pořadu mají nějaké zvýhodnění, že když se nám vozou, že jim dáváme ještě slevu z těch poplatků, které my tam nějaké máme stupní poměrně významnou na úrovni 30%, protože rádi podpoříme diváky, kteří vás sledují. A my zase se rádi necháme podpořit, protože jsme spolek a to se na nás odráží. A samozřejmě to je druhá věc, že my rádi jste naší marže zase dáme poměrnou část vám na podporu té práce, kterou děláte, protože děláte skvělou práci a my rádi podporujeme ty, ty média, které jsou alternativní a přináší úplně jiné pohledy, než, než tady v tom mainstreamu jsou. Takže my rádi to uděláme. Já bych vám chtěla poděkovat za zajímavé povídání a určitě tady nejste naposled. Moc děkuji, moc děkuji za pozvání a budu se těšit. Já taky.